aby si neřezal do toho šmetu krásného. Tak, pojď. No, už se stalo. Podrž mu ho, Miro. Toho Daňka. Pojď mi ho podržet. Tak to asi nepůjde, ale. Tak pítle, ne? Tak ahoj přátelé, my vás vítáme netradičně venku. Jsme tady se Zdendou. A my vám dneska ukážeme, jak stáhnout Daňka a vytvoříme si z toho klobásy. My jsme teda podle knížky Československé masné výrobky našli jenom jelení klobásy, takže to uděláme stejně jako ty jelení klobásy, ale místo jeleního to zaměníme a dáme tam tady toho Daňka. A my si dneska ukážeme, nebo Zdenda to stáhne, vykostíme si to a vyrobíme si z toho ty vynikající klobásy. Tak pojďte se na to podívat blíž. Takže my dneska z Dendo opět vyhovíme právě tady přátelům, který mají rádi tady tu divočinu. Takže proto dneska děláme pro ně toto video. Víš, Dendo? Ano. Aby to hodně si psali o to, že chtějí vidět divočinu, chtějí vidět výrobky z toho. Takže dneska opět děláme. Já ji mám rád. Nejlepší, co může být, tak jsou kančí řízky. Trefili žaludek na? Že jí trefili žaludek na? Že jí trefili žaludek na? Tady máš ještě nějaký... Jak kdyby to bylo ze žaludka. Ty máš žaludek v dutině hrudní, jo? No, no, ale to prolítlo tak jako to, že do té břišní to tak vlítlo. No ale koukejte, tady jsou fakt nějaký, jak by tam byla tráva nebo něco. Koukejte. Tak přátelé, my už jsme tady u nás v dílně. Máme to hezky stažený, hezky si to stáhnu z Dendo, musím tě pochválit na to, že jsi to dal poprvé. A my si to rozebereme. Vykostíme si nějaký ty části, které použijeme na ty klobásy. Samozřejmě, že do toho použijeme když tak ten krk, použijeme na toto plecko. No a samozřejmě, že ty hřbety a kýtu použijeme na maso normálně. To je škoda zase použít do klobás. Tak jo, hele, první začneme tím, že si odřízneme plecka třeba, anebo i kýtu, jak chceš. No, můžeš začít čím chceš. Tím pleckem. Pleckem, tak se pojďme odplecit. Dělat odplecení je stejný jako vepřovýho, jo? Řízneš tady do těch slabin. A můžeš to hezky odplecit. Zadně si tu to plecko, tak hezky tam řízni. To bude jednoduše. To je lehčejc než vepřové. A tady jsi do tady až do zádu, jo? Tady půjdeš až do zádu. Jo. Máme to lopatka. Tak. No, měli jste vyloupnout sice, no ale dobrý. Trošku dál, tam. Tak, to plecko už zvedni, jak se to odřízneš. Tak. A v tom nejslabším místě to odřízni. Nadzvedni si to. To je ono, Zendo, super. Takže plecko máme. Teď si odřízni druhý plecko. To jako řezník, ne jako patolog. Teď si povolíš ty pupky takhle, mě odřízni. Tak. Máš to povolený, super. Panenku druhou. Tady to. Tak, to máme takový to nejcennější maso, ty to víš. Se nějakou vepřovýho, tak i u toho dančího. U toho dančího je třeba nejcennější jak panenka, tak i ten hřbet.
ty tančí Uzbe, to je něco úžasného. Měl jsem to kdysi u Zdendy Porajka před půl rokem. Hele, to bylo super. Pořád na to vzpomínám, ale hned bych si to dal znova. To teda musím pochválit Zdendu, protože to má v tom Imperial úplně luxusní. Tlač to na kost, tlač to na kost. Máš to hodně masitý, tlač to na kost. Tak, teď musíme udělat ty kejty, Zdendo. Takže buď si to tady takhle rozkloubíš nožem, odřízneš se v celku, zlomíš to a pak to řízneš pilkou, jo? Mm-hmm. A jestli se ti nechce tupit nůž, tak to řízne rovnou pilkou, přeřízni si to a potom rozřízneš ty kejty. Tak, trefil jsi se hezky zrovna do toho, viď? No. Do chrupavky, tak super. No a teď ty kejty rozřízně prostě tou pilkou. Protože zvěřina se nepůlí, jo? Ta se nepůlí, jenom se odřízlo žebírka a nepůlí se, jo? To už víš, Zdendo, ne? Jo, takže takhle. Tak, ano. Tady asi. Tam je kost ještě. Mm-hmm. To máš právě tu křížovou kost. Jero, podržíš, nebo podržíte mi. Tak Zdendo, kejty máme hezky oddělené, jde se na stranu a teď ten trup rozříznout. To znamená, že si odřízneš ty žebra. Tady se Zdendo podíváš, tak tady máš krásný ten hřbet, ty do něj nesmí říznout. Mm-hmm. Tady si tady klidně také nařízni, koukej. A tady to řízneš tou pilkou, vedle těch, vidíš to? Jo. A přeřízni ty žebra. Aby si neřezal do toho hřbetu krásného. Tak, pojď. No už, už se stalo. Podrž mu ho, Míro. Toho Daňka. Proč mi ho podržet? Co je, Míro? Nemáš to rád? Nemám. Nemáš to rád zvěřinu, jo, Míro? To se mrdí. Tak je to asi nepůjde, ale. Tak pýtlej nějak. Nechcete si to rozevřít radši? Máte ten hrudník ještě pohromadě, stejně, jo? No. Tak si řízne ten ježí hrudník a on to vyjde na stejno, no. Miro, to je vůně, viď? Řekni to. To je vůně, viď, Zdendo? No. Zdenda, no. No, je to... Je dobrý, jeď. Cítím vůni lesa, pane mistr. No, to je dobře. Já to mám rád. Tak Zdendo, máš to všechno rozhozený krásně. Teď je potřeba to vykostit. Budeš to kostit stejně jako vepřové, se to kostí, jo? Ano. Takže prosím, začni tím, že vykostíš plecka a strhneš ty žebra, které všechny použijeme do těch klobás. Schováme si kýtu a schováme si ty hřbety, z kterých pak uděláme dobře. Hezký balíčky do mrazáku. Super, tak jo, tak začni těma pleckama. Už to mohlo být. Už mi schodí nůž tady. Ještě, že to je tvůj. Tak jo, hele, začni ty plecka kosti, tady jdem. Ty starý prostřelili žaludek nebo nic. Tak. No a ty až to vykostíš, tak pak to maso si ukážeme, který použijeme do těch klobás. Takže teď necháme Zdendu kostit a pak se uvidíme. Tak zatím. Raz, dva, tři, raz, dva, tři. 4, 5, 6. Raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, zkusíme. Tak jedeme, kluci, jo? Máte to už vykoštěno? Nemáte. Přátelé, my to tady pro vás vykostíme a veškerý ten ořez využijeme do těch klobás. Takže Míro, potřebuji to 7,4 kg, tak mi to hezky vykosti a pak mi to přines, jo? Dobře, děkuju. A my si jdeme připravit ostatní. Tak to máme připravené, jo, Míro? Znova. Tak to máme připravené, Zdendo. Míra nám to hezky připravil.
Takže my tady máme hezky připravené maso, máme tady vepřové tučnější, máme tady z toho daňka a máme tady nějaký koření. Co tam všechno máme za koření, prosím tě, řekni nám to. Takže je tu paprika sladká, drcený kmín, muškátový květ, praganda a česnek. Tak. A co tam máme za střeva? To jsou vepřová. Vepřová tenká střeva, tak správně. Máme je už ve vlažené vodě, šáhni na to. Ano. Tak super, jo. Takže máme hezky rozvlažená a jdeme na to. Takže Zdendo, prosím tě, my si tady z toho... Kuci. Venco. Takže my si tady z té zvěřiny musíme udělat jemné dílo, takže my si z toho uděláme jenom spojku. Takže zatím to přemele na 4 mm, tamhle to pak přemeleme na větší šajbu. Tak to přemele na 4, jo, prosím tě. Tak Zdendo, mel to. Na kolik to máš milimetrů? Na 4. Na kolik to máš milimetrů? Na 4. Správně. Nespí to tam takhle pod tlakem. Nech to vydechnout ten mlínek trošku. Pak se to ucpává v klidu. On taky to není žádný robot. Je to taky dušička. Zdendo, máme to krásně namletý. Tak ty si přines kútr a my to trošku vykutrujeme. Není to potřeba úplně nutně, ale podle knihy píšou, že se to má vykutrovat. Pokud nemáte kútr, tak bude stačit takhle na 4 mm, jako to máme my. Zdenečku? Zdendo, dávaj si koření, jo? Přesně podle knížky. Takže podle knihy bychom měli nakrájet ten bůček a tady to tučnější maso na 1,5 x 1,5 cm. My použijeme ledvinu, takže to bude, dá se říct, stejný princip. Pokud máte na to ten čas a děláte méně kilo, tak si to nakrájete na hezký kostičky. My to hodíme přes ledvinu. Maso máme krásně připravené, máme tady na tu vložku, to je to vepřové, a máme tady tu zvěřinu. Za nás teda Daněk, s tím, že v tom receptu je samozřejmě jelení. Kdo máte jakoukoliv zvěřinu, tak můžete použít jakoukoliv zvěřinu. My teda to máme přemletý na 4 mm, ale podle knížky se to má ještě vykutrovat najemno. Takže my to vykutrujeme, pokud nemáte kutr, tak to nechte už také na 4 mm a rovno to už promícháte s kořením a s vodou. Ale my si to vykutrujeme. Zdendo, dej to do kutru. A jedeme. Tak, abych to udělal přesně, nejdřív trošku, pak tam je pomalinku přidávat. Zapni si to, tady máš koření ze solí a s česnekem a můžeš tam hned dávat. Přinesu ti ještě, nemáme teda led, máme hodně vychlazenou vodu a použijeme ji. Pomalinku, ty tam dávej koření ještě. Dobrý, nech to promíchat nejdřív. A už tam přidávej to koření, pak tam budeš přidávat další, jo? A to maso tam budeš pomalinku pak přidávat. Musíš to pomalinku kutrovat. Necháme to chvilku promíchat. Můžeme tam přidat pomalinku tu ledovou vodu. To je přímo z mrazáku, má zhruba 1 stupeň. Protože jsme nestihli zamrazit led. Lajdáci. A až uvidíš, že už je to docela pohodě, tak můžeš přidat další maso, jo? Protože my toho masa máme trošku víc na ten kutr. Těch 7 kg na ně až moc. Můžeš to pomalinko zkoušet přidávat, pojď. Ta Zdendo, my to máme krásně vykutrovaný, už je to krásný dílo, jemný. Takže si to vyndej do bedinky a můžeš to hned naházet do té bedinky, kde máš tu vložku, jo? Hned na to můžeš naházet. Pak to promícháme. Miro, víš, že ocelkán už se nepučuje. Tak na, že seš to ty? Puč si teda chvilku, no. Neřízni se, pozor. A píše Ježíškovi, ne, ti přinese ocelku pořádnou. Když ti kupuje řidičák na auto, jo? Tak to potom, jo? Připravte narážku, kluci, a jdeme na to. Zdendo, tady máš krásný dílo. A teď je potřeba to pořád promíchat rukama. Nemáme zatím míchačku na to, takže musíš tam pustit ty tvoje vrtule a pořád to promíchat. Tak pojď na to. Zdendo, vrtule připraveny? Ano. Tak jedem.
hezky to promícháváš, hezky už to začíná vypadat. To je klobása, co? Jedl jsi někdo zvěřinou klobásu nebo takový jelení klobásu? Jo, jedl. Jo, tak jsem zvědavý, jak pak ti bude chutnat ta naše. Bude určitě. Tak jo. Není lepší sestavovat narážky než tohle? Ne, makej, chlapče. Ale je vidět, že se to hezky spojilo, což je super, podívejte se na to, jak se nám to krásně lepí. Ono už se to přilepuje k té bedince, takže to lepí ze všech stran, na ruce, na bedínku, všude. Ale to je právě to, co jsme potřebovali. Právě to moc hezky. Tak pojď to napnit do narážky, pořádně to napěchuje, tam nemáme vzduch zendo. Tak, hezky to lepí, viď? No. To je lepidlo, ty vado. Dobrý. No ta zvěřina funguje dobře, no, to je jak hovězí. Tady to stranou zatím a jdem narážet. Pojď mi točit, pojď, jedeme. Připrav nůž, prosím tě, aby jsme to mohli odřezávat, umej si ruce zatím. Asi odrazím. Tak, přehodíme si to. Tak, už to jede. A toč mi zden do, pojď. Jedna klobása by měla mít zhruba 150 gramů. Uděláme takový větší. Tak. To je ončo. Má krásnou barvičku, viď? Ta zvěřina, člověče, má něco do sebe. A zden to nadáme to na hůlku. Necháme lehce losknout předtím, než dáme do udírny. Bylo pěkný, co? No. Pozor tady, jo. Máme tady vedle tebe klobásky. Tak jedem. Čekaj, dáme uzlik a jedeme dál, pojď. Na kameru, tak. A přátelé, máme hotovo, máme to naražený a šup s tím do udírny. Zden, dodej to do udírny, první fáze osoušení, pojď. Takže máme to v udírně, teď to dáme osušit, 65 stupňů zhruba hodinku, hodinku a půl, uvidíme, jak to doschne a pak tam pustíme kouř. A přátelé, klobásy už finišují, už jsme ve finále. Takže my jsme zhruba hodinu a půl jsme to osoušili při teplotě 65 stupňů, potom se tam pustili kouř zhruba na hodinku, takže nám krásně zezlátli a potom jsme zvýšili teplotu na těch 80, 78 až 80 stupňů a aby jsme vyjádřili měli 72 stupňů. Teď nám to akorát zahoukalo, máme vyjádřit 72 stupňů, takže se na ně můžeme podívat. Pojďte se na to mrknout. Myslím si, že budete překvapeni, jak vypadá krásně. Podívejme se na to. No to je nádhera. To je pasta pro oči, přátelé. Podívejte se blíž. Přátelé, tohle to jsou výstavní klobásy. Takže teď tě necháme malinko vystydnout a za chvilku je se Zdendou ochutnáme. Zdendo, připrav pečivo, jo? Ano. To nevadí, tak pojď. Já se jaký špinu. Tak jedem, Zdendo, sami pojď. Když Míra nechce dneska. Míra dneska nemá náladu. Míra dneska někde. Míra dneska nabručený. To je jeho díl, ano, to je díl Zdendy, prej. Pojď sem blíž, Zdendo. Tak. Přátelé, my máme klobásy hotový. Zdendo, jak vypadají? Krásně. Krásně to vypadá, vy? Těšíš se na ně? Jo. Tak přátelé, jdeme to naříznout. Vem si nůž a nařízni si je sám, co ty na to? Doufám, že máš nějaký pečivo. To je mačeta, to určitě není tvoje, nebo je? Jsem si počul od Míry. Od Míry, tak pojď to naříznout, pojď. Podívejte se na ně, jak vypadají krásně nejdřív. Nařízni to a pojď. Tak to odevři. No jo, ukaž obě dvě. Vypadají krásně, člověče. Tak nakraj dvě, tři kolečka každému. Pošleme i Mírovi dozadu, on dneska s námi moc nemluví. Ty vypadají krásně, člověče. No, paráda, jdem do nich.
Ta Zdendo, co na to říkáš, jak se ti líbí? Jsou nádherný. Čiž nahlas. Jsou nádherný. Tak, Zdendo, jak se ti líbí? Jsou nádherný. Jsou nádherný. Čuchal jsi k ním? Je ne. Je tam cítit ta zvěřina, viď? Je. To je taková specifická vůně, viď? Moc ti to nevonělo, viď, to bylo syrový. No, takový... Nahlas. Vůně lesa to byla. Tak. Vůně lesa. Já znám nějakou písničku Vůně lesa, neznáš? No. Jak to je? Neznáš, dobrý, tak nic. A Míra se projevil, pozor. Jdem do nich. Ej, bláho. Co, to je úplně něco jiného, viď? Jsou dobrý. Přátelé, je to cítit hezky po česneku. Jestli ještě. I ta mozaika se nám povedla, pojďte se. Tak to vypadá krásně. To je bláho. To se nám zadařilo, Zendo, co? Miro, pojď si dát, já myslím, že to není tvůj díl. Pochutnej, pojď. Můžu jo, pane mistr. Míra se vrátil. Můžeš, pojď. A s vámi se na to řekneš. Opět hodně později. Míro, co na to říkáš? No nevím. Na to, že je to zvěřina, smrdilo mi to, ale chuť to má dobrou. Jo, tak to jsme rádi. Hele, já myslím, že se nám to zadařilo, přátelé. Přátelé, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte tam hodit komentář, nezapomeňte tam hodit like a zkontrolujte si, jestli máte odběr. To je pro nás velice důležitý. Moc děkujeme všem, co už přispívají. Máme teď nové streamovací, jak se tomu říká, Míro? Studio. Takže koupili jsme lepší mikrofon, takže peníze opravdu využijeme na to. A moc krát vám tímto děkujeme. No já si myslím, že to už je tady z téhle práce všechno asi, viď? Den dober, mi stačí tohle, já jsem na dietě. A přátelé, mějte se hezky. Den do, jsme to nemusela, viď? Tak už máme jenom fakt kousíček. A už zvoní, takže to máme krásně i se závěrem. Přátelé, mějte se moc krásně. My se na vás budeme těšit u dalšího dílu, my tady totiž máme ze Zdendou ještě nějakou prácičku. Tak mějte se krásně, ahoj. Ahoj.